A tohle Milan navrhuje trasu, tak kam jedeme, Milane? Kolem paneláku? Safety car jde, jo, pro tebe. Tu Miladu a pojedem to. A snad to zvládem se zubříkem. Ale nejsou, čus. Hele, kdyby je cyklostezka, ne? Asi. Co? Tinko trošku, viď? Je vzorný cykl. Koho? Tam sebe, rukama asi. Anča tady je, no ale kde je Karel? To je otázka. Nám pořád ujíždí. No a tady. Chci zastavit? No, to je super den. Opouštíme pomalu rtyni, cílí. V létě to nic nepoteče zase. No, věty. S Kazmírou krásných 35. Pají, kde je Teplice? V Zubříku, kde jsi? Co se stalo?